Tak by ty k Tomášovi, ne? Ke třídnímu, jo. Na šedým náměstí ze stínů tkaném lidé sbírají po zemi listí. Na šedým náměstí uprostřed domů bez oken sbírají a jsou si sebou jistí. Hledají, co nikdo předtím nenašel. Hledají v podzimu zbytky léta. Po stopách, ve kterých nikdo neprošel. Hledají smysl svého světa. Pod modrým nebem umírají, aby jednou vzlétli. Pod modrým nebem milují, aby louky kvetly. Pod modrým nebem pláčou, abys uhasil žízeň. Pod modrým nebem trpí, abys nepoznal trýzeň.